tomto okamžiku byl dnešní pátý hlavní dostih letnice na klesence na společnosti Sokolovská uhelná na 2000 metrů pro tříleté a starší pěsně odstartován. Jezdci hledají rychle pozice před prvním obloukem, nakonec na špici Golden Sound, na druhé pozici je tam Fartina, ale teď se to zbržďuje. V čele dostihu tedy dvojice Golden Sound Fartina, na třetím místě pak následuje Rako na čtvrtá s Měžkou Regonia, na pátém místě potom Aloha Alteca, na šesté pozici na bariéře následuje Owen Polke, za ní je tam na sedmém místě s Měžkou Rako, nadále Spready Orvin, za ní potom Genetny, v zadní části kompaktního pole Divoká Orlice, Magma a pole uzavírající Hepner Choice. Jestli vyběhli na protilehlou rovinu, do cíle zbývá 1500 metrů. Tempo dostihu diktuje Golden Sound ze stáje Rabitrový Štěpánov na druhé pozici, Fartina ze stáje Kovář Louky na třetím místě, je tam Sněžku reprezentantka stáje Levín Oregony, ale už se tam posunula Genetny ze stáje Blubluská a Genetny se teď ujímá pod jockeyem Radkem Kopíkem vedení. 1200 metrů do cíle dnešního hlavního dostihu v čele Genetny před Golden Sound, na třetím místě následuje potom Rakona, společně s ní je tam také respektive Kvilona, společně s ní tam také Oregonia, dále ve středu pole Aloha Alteca a Owen Polke, za nimi Divoká Orlice, pole stále uzavírá Hefner's Choice. Kompaktní 12 aktérek tam běhá do oblouku před cílovou rovinou. V čele dostihu stále dvojce Golden Sound a Genetny. Na třetím místě s odstupem dvou délek cválá Oregonia. Na čtvrté pozici za Oregonii pak následuje Fartina. Na pátém místě za Fartinou se tam snaží dopředu posunout také Aloha Alteca, jedna z favoritek do stihu, z nějšku úplně Rakona. Koně točí do cílové roviny, posledních 500 metrů do finiše, v čele do stihu na bariéře Golden Sound a středem dráhy Genetny, na třetím místě Fartina, čtvrtá pak u bariéry Owen Folke, pátá Kilona, šestá z vnějšku této chvíli Aloha Alteca, ale stále to Golden Sound u bariéry, Golden Sound na první pozici, Fartina teď přichází s finišem, také Hefner's Choice útočí podél bariéry, na volnou cestu Divoká Orlice, 150 metrů do cíle, v čele dostihu Fartina a Aloha Alteca. Aloha Alteca se přeci jenom dostala dopředu a v této chvíli přebírá vedení a žokej Václav Janáček získává druhý dnešní triumf. Aloha Alteca vítězí, Fartina druhá, třetí Hefner's Choice, čtvrtá nakonec překvapivě Spready Orvins a páté místo získala Divoká Orlice. Viděli jsme pátý hlavní